Opravdové zločiny. Hezký den. Ahoj, zdravíme vás všechny. Doufáme, že se máte dobře. Tím začínám hrozně často, ale mě opravdu záleží na tom, abyste se měli dobře. A opravdu v to doufáme, že se netrápíte a všechno v rámci možností funguje a všechno zvládáte. A já začnu opět tipem. Mám tip na další knihu. Protože vy často píšete a ptáte se na ty tipy, my to dáváme na Instagramu do výběru. Máme hrozně vzdělaný posluchače, ano, a posíláte i vy vaše tipy, které pak sdílíme. A já tady mám další knížku. Udělala jsem si screeneček, abyste věděli, nebo abych já věděla, protože já to mám ve čtečce. A je to, prosím vás, knížka od Helen Fieldsový, jmenuje se Dokonalý ticho. A je to super. Jo? Super. A mám tady pak ještě schovaný článek z novin, co jste posílali, nebudu to číst celý. Ale jde o český pornoweb, který obsahuje záběry dětí i násilí a řeší to policie. Je to Deník N. Mm-hmm. Deník N a je to velká dvoustránka, to jste nám poslali. A je tady úryvek, jako zblízka, no, že podle informací redakce dostala česká policie první podněty k tomuto případu na konci roku ze zahraničí, tedy po zveřejnění skandálu Pornhubu. Oběti sexuálního násilí v podrobném článku amerického deníku popisovaly, jak mají kvůli pornografickým videím zničený život a čelí odsouzení společnosti. Novináři odhalili, že na stránkách jsou dostupné snímky žen, které jsou ponižované nebo vůbec netuší, že je někdo natáčí nahé. Objevil se i případ matky, která pohřešovala nezletilou dceru a posléze našla na Pornhubu 58 videí se svým dítětem. V jiném svědectví 19-letá Sirina Kejfrejcová popisuje následky toho, že když se na tomto serveru objevilo její nahé video, které před 5 lety poslala jednomu chlapci, dívce se zhroutil svět, kvůli studu nechodila na výuku a nakonec změnila školu. Její matka sice přesvědčila společnost, aby video smazala, po nějakém čase se však na serveru objevilo zase. Snímek už vidělo 400 tisíc lidí. Nyní je dívka nezaměstnaná a žije se třemi psy v autě. Tak vážně. The fuck. Takže. Já jsem vždycky říkala, že já jsem teda nikdy nikomu nic neposlala intimního, ad jedna. A pokud bych posílala, tak by to bylo, kdyby se to dostalo ven, tak aby mě to nevadilo. Víš, že třeba spodní prádlo si myslím, že je v pohodě, třeba, jo, ale takový ty extrémy na to holky bacha. Protože dokonce nikdy nevíte, jako co ten chlap s tím později udělá. V ten moment to může být nejlepší chlap světa, vy milujete. Počkejte, a dokonce máme i kamarádku, která si takhle psala s chlapcem. Strašný fišák to byl na Instagramu. Jo, to pamatuješ si to? Ano, my nebudeme jmenovat, ona nás poslouchá, takže ona bude vědět. Snad nevadí, že ten příběh použijem, ale jako varování pro všechny je to naprosto učebnicový případ, kdy ona si psala, ale fakt to byl jako fešák, tak jako opálený. Až je to podezřelý. No. A nějak si jako psali a najednou jako přišla a říká, hele, když někoho jako nahlásíš za kradený profil, jestli se smaže jako konverzace, co jste si jako posílali a v podstatě došlo k tomu, že on měl jako přijet do Čech a že aktuálně byl jako v zahraničí, ale v Čechách jako pracoval a vyměnili si nějakou jako lehtivou konverzaci a pak se ve výsledku ukázalo, že frér ten profil ukrad, že ho ukrad nějakým, protože já říkám, tak zadáš prostě do Google nějaký jako popis chlapa a vyjede ti x fotek toho daného člověka, takže ty, když si to poukládáš, mm-hmm, tak přece si to můžeš pak použít. Tak tady ten koumák byl ještě drzejší, ten ukrad normálně fotky z profilu nějakého, tuším, že to byl portugalský herec. Aha, takže se to nahlašovalo tomu herci, že mu někdo jako ukradl fotky, použili jako vlastní, no prostě to bylo celý, nic se jako takhle. Teď, když jako se zamyslím nad tím článkem, tak jestli se něco stalo nebo ne, to nevíme. Hmm. Naštěstí. Ale buďte na to opatrný, protože se tyhle příběhy prostě dějou. A když někdo vypadáš moc dobře, tak zbystřete. No, ale celkově bych byla tady v tomhle seznamování. Takhle, já aspoň můžu trošičku natýzovat, co bude, protože i my dneska, já budu mít pak jeden případ, o který jste si psali, který se taky týká jako kdyby sociálních sítí, ale seznamky v podstatě. Jak to může být někdy jako ošemetný, když jste v kontaktu s člověkem, který ho vlastně neznáte? Tak aby jsme neměli úplně jako depku, tak psát si můžete samozřejmě s kýmkoliv, jenom prostě neposílejte něco. Holí zadky neposílejte. Aby viděli prostě cizí lidi. Ale třeba jsem se vždycky řešila s holkama, že je hrozně vtipný, že jakože chlapi se jako vůbec nežinírujou v tomhle. Oni ti toho pindoura prostě pošlou a ty ho vůbec jako nechceš. A jako cizí chlapi, víš, jakože otevřeš telefon a tam prostě pindour. A nebo tam nedávejte hlavu. Nebo
No, no to tak, no, byste je posílali bez hlavy. No právě proto, že jo, protože ty to pak nikdy nezneužiješ. Mm. Chápeš, ale když pošleš frajerovi fotku, tohle se stalo třeba Emily Ratajkovský, tý modelce, tak ona se fotí nahá na Instagram, takže tam už jako asi není moc co vidět, ale unikly nějaký jako fotky možná i na schvál a tam třeba, já nevím, jak říct ten směr, jako ze spodního směru se fotila. Aha. Takže jí bylo vidět víc do kuchyně, než do obličeje, ale Aha. ten obličej tam byl vidět, takže zároveň to nebylo úplně jako hratelný. Někteří lidi, kterým uniklo porno domácí, tak ty by taky mohli říct k tomu svoje, nebudeme nikoho jmenovat, že? Ale prostě, když je vám tam vidět hlava, tak to neuhrajete. To blbý, no. To je blbý. A nebo když máte znamínka tam, kde máte znamínka, je to tam vidět, nebo třeba tetování, že jo? To taky prozradí hodně. No. Takže takhle jsme to ukončili a chlapi, vy nepostílejte prostě svoje pendury jen tak prostě na potkání, není to hezký. No, tak, ale pokud vám o to někdo řekne... Ano, pokud vám vaše přítelkyně třeba řekne, hele, pošli mi ho, tak ho pošli, ale ne, že budete cizím holkám rozesílat svoje pendury. Jo, když se o to řekne cizí holka, tak je pošlete někam jinam. Tak, a my jsme tady, teď jsme ale zněli hrozně morálně teda. No. Já konkrétně, protože mám skvělý lidi na Instagramu samozřejmě, tak jsem před koncem loňského roku měla telefonu víc pindourů, než bych chtěla. Hmm. Takže ne, že by mě někdo obtěžoval, ale posílali jste mi všechny možný různý videa, který člověk vidět chtěl i nechtěl. Takže to jen tak jakože... Na okraj. Jen tak. Takhle. Vy čekáte asi noticku. To byla notická. To byla notická. Ano. Tak jdeme teda na příběh. Mně se hrozně líbí název tvého příběhu. Jak jsi ho popsala? Prcek násilník. Budeme mluvit o Donaldu Gaskinovi. A na něj jsem teda narazila náhodou, myslím si, že jste si o něj ani nepsali. A říkám Barče, hele, je hrozně divný, kolik lidí v té Americe je jako, má podtitul jako jeden z nejhorších sériových vrahů všech dob. Jakože... Nejaktivnější americký vrah v dějinách. A zase, jo, prostě 90 lidí zabil, nevím něco, jak to ty lidi, jednak prostě... To jako nedělá nic jiného ty lidi, nebo a všichni teda mají podtitul, protože to už je tady po několikátý. Ale od začátku teda, jo. Donald Gaskin se zapsal do historie jako člověk, který mu výška nebránila ve splnění jeho snů. Bohužel, jeho sen byl vraždit. Tak jsem to... Já jsem čekala a začínal to jako pohádka, ano. Nějaký sportovec, nebo... No jasně, ale ne. Ale ne. Muž velkých činů a malého vzrůstu, tak jsem mu taky, jsem se teda to hrozně vyřádila tohle. Se narodil 13. března 1933 jako Donald Henry Perrot junior ve Florence County v Jižní Karolíně. Perrot je papoušek? Perrot, Pan papoušek. Ale myslím si, že on má v tom příjmení. Ve slově papoušek je buď to jedno R nebo jedno T a on má dvě R a dvě T a podle mě, no ale jako, když to přečteš, máš pravdu. Kvůli svý malý výšce si časem vysloužil přezdívku PV. A proti ní se teda rozhodl bránit. PV, píše se to P-E-E-V-E-E s dvojitým V. Já přemýšlím, jak to, ono to je jako slangový, když to dáte do Google, tak je, jako znamená to, že jsi jako mrňavá, ale já bych to v podstatě Můžu být sprostá? Buď prostá. Já bych to přeložila, jakože když o někom mluvíš a řekneš, že má nízký chcaní. Jakože je mrňavej. Jo. Nic si nerozumíte. Jasně. Tak bych to přeložila já. Pee-wee. Tak, no ale googlete, jako ono vám to přeloží, jenom prostě tohle. Jako. Jako dítě byl velmi zanedbáván, už jsme zase u toho, že jo, dětství. Když mu byl jeden rok, tak vypila láhev petroleje, což mu během dětství potom způsobovalo zdravotní problémy, že měl nějaký křeče v břiše a špatný trávení a tak. Svoje pravý jméno, tedy Donald, se dokonce dozvěděl až u jednoho ze svých prvních soudních přelíčení. Protože jeho máma evidentně s ním moc jako nekomunikovala. Během jeho dětství vystřídala množství partnerů a ani ti se k Donaldovi nechovali nějak hezky. Gaskins se zákonem nakamarádil už během dospívání. Ve 13 letech začal pracovat v garáži, kde potkal další dva kumpány a společně založili Trouble Trio. Svýmu jménu teda dělali docela čest, protože kradli, přepadávali, dokonce i znásilňovali. A je i záznam o tom, že znásilnili malýho chlapce. Pojale. Tři kluci, cože. Během jedné loupeže je ale vyrušila dívka, která bydlela v tom domě, který jako chtěli vykrást. Gaskins ji napadl sekirou a nechali ji tam ležet s tím, že teda zemře.
Ale děvče útok přežilo a dokázalo identifikovat Gaskince. 18. června 1946, to znamená, že mu bylo 13 let, chtěli vždycky vidět ten věk, kolik jim bylo, když to páchali, tak byl poprvý shledán vinným. A u tohohle toho přelíčení, když ho jako vyšetřovali, tak zjistil teprve, že se jmenuje jako Donald. On už byl tak mladý, když vraždil. 13 let. Ty brý. Byl poslán do reformní školy na převýchovu a tam měl zůstat do 18 let. Mně to přijde jako třeba náš pasťák, víš, nebo něco takového. Jako, to bude něco taková obdoba, no, našeho pasťáku. Ze školy se několikrát pokusil utéct, povedlo se mu to ale jenom jednou. Během tohle útěku se oženil se 13-letou dívkou, pak se nahlásil úřadům a do té školy se zase vrátil. Pustili ho až v den jeho 18. narozenin. První zaměstnání se našel Gaskins na tabákový farmě, kde vymýšlel, jak se přivydělat a docela se mu to dařilo. Kradl tabák a prodával ho na tajno bokem. Tak to se jako nabízelo, to bych ještě jako asi pochopila. Navíc za úplatu vypaloval pozemky okolních farmářů, kteří pak získali peníze z pojistek. To už bych tak úplně nepochopila. Když se Gaskinsovi jeho žena za jeho živobytí vysmívala, tak ji vzal do hlavy kladivem. V roce 1953 tak skončil na 6 let ve vězení v Jižní Karolíně. Jako to znamená, té ženy. To znamená, že to je rok 53 a on je 33 ve 20. A, tak, to, měl skončit na 6 let ve vězení v Jižní Karolíně. Tam byl opět otloukánek, protože byl prostě mrňavej. On prostě i z těch fotek, když ho někdo vede, on měl nějaký 1,60 m. Yeah. No, to je prostě smutnoučký. To je mrňous, no. A tam ho sexuálně zneužíval boss toho vězeňského gengu. Ale on si to nenechal líbit. A boss skončil s podříznutým hrdlem. Nekecej. Hmm. Ale tak to boss byl pořádný chlapák, ne? Si myslím, a frér se na něj prostě evidentně někde počkal. Dostal 20 měsíců na samotce a prodloužil se mu trest o 3 roky. To znamená, že měl sedět 9 let, jo. Mm-hmm. V roce 1955, to znamená 2 roky po nástupu do toho vězení, se mu podařilo z vězení utíct na Floridu, kde se přidal k cirkusu. Tam se do toho vězení se ale brzy vrátil. Oni ho zase někde vždycky vyčápli za nějakou jako drobnočorku. Po podmínečném propuštění dál kradla a nakonec skončil za mřížemi za znásilnění 12-leté dívky. Během čekání na proces opět utekl a zadržen byl až v Gruzii. Kecáš. Ne. Následně byl odsouzen k 8 letům vězení. Ty roky tady nejsou důležitý, to jsou takový jako drobotiny, jo? Když byl opět propuštěn, začal pracovat u společnosti, která stavěla střechy. A v tu chvíli teprve začíná to jeho vražený řádění. Tohle bylo taková ta jako náhoda, že když ho někdo jako vyrušil, jako předehra, jo? No, že někdo ti vyrušil jako ukrádeže, tak ty tím, že nejdeš jako pro ránu daleko, tak toho člověka jako praštíš, ale není to, že by si šla a vraždila. Mně přijde třeba hrozně vtipný, jako že ho furt pouštěli ven, on jako tam zabil holku sekerou, manželku majzne po hlavě kladivem. Krade a jako, halo, nevím. A dostáváme se k jeho nový přezdívce pobřežní zabiják. A první Gaskinsovou oficiální teda obětí, ne jako náhodou, ale že šel jako s cílem zabít, se stala roku 1969 stopařka, které začala při jízdě navrhovat sex a když se mu vysmála, tak jim mučil. Jak sám prozradil, tak ho mučení začínalo bavit a chtěl ho co nejdýl prodlužovat. Žena pak skončila mrtvá a pohozená v bažině. Na svých cestách pak Gaskins vraždil muže i ženy a sám tohleto období nazýval pobřežními vraždami. On jezdil po dálnici, podél pobřeží a vždycky jako nějakou dobu si dal oddech, ale on tvrdil pořád, že díky to jí šikaně a díky tomu, co si jako prožil, takže měl občas nepříjemný pocity, tak to jako nazval. A aby se zbavil těch nepříjemných pocitů, tak potřeboval prostě nějaký další mord. Může třeba běhat? Tak jako prostě evidentně. Evidentně ne, většinou tak jednou za 6 týdnů musel prostě zabíjet. To je ale jako dost. V roce 1970 znásilnil a zabil i svoji neteř Janice Kirby, její kamarádku Patricii Elsobrook. Přestože obětí časem přibývalo, tak policie stále neměla jakýkoliv podezření, že hledaným pachatelem by mohl být právě Gaskins. Ani obyvatelé města Prospekt v Jižní Karolíně, kde teda v tu chvíli žil, si nemysleli, že byl jejich soused nějak jako nebezpečný. Že byl jako podivín, možná je mělo trošku varovat, že si Gaskins koupil jen tak pohřební auto. Prosím vás, a na zadní dveře si napsal, zvládáme všechno, mrtvé i živé. Nein. Mrtvé i živé. A že prý jako vyprávěl, že má svoje vlastní pohřebiště. A lidi si jako říkali, no, tak on je jako vyšinutý, není úplně normální, ale jako není nebezpečný, je to takový prostě. Ale on v podstatě říkal pravdu.
No, ale to nikdo neviděl. Že to, a říká se, tak to jaký náš místní tady podivínek Mlázínek. A dobrý. Hmm. A on nerušeně řádil dál. Do roku 1975 dle svých vlastních slov zabil 80 lidí. Mužů, žen i dětí. A bacha, máme tady i třeba příběh, kdy zabil těhotnou 23-letou Doreen Dempseyovou a dokonce znásilnil po tom, co jí zabil její dvouletý dítě. To je prostě s to mě nablití tady z toho. No to prostě, to si vůbec nechceš jako... To, já nechci, to se nedá ani jako představit nechci tohle. Nechci si to představovat, nechci nad tím přemýšlet, a je to nechutný, a je to zblití tady tohle. No. Do toho teda navíc si chtěl přivydělat, protože prachy mu nesmrděly, takže se rozhodl stát se nájemným vrahem. A Susan Kiprová mu v roce 75 zaplatila $15. To jsou prostě jenom jako prokázané věci. On to evidentně měl na svědomí víc, ale nemůžeme vyprávět o něčem, co prostě se nepotvrdilo. A zaplatila mu $15 za zabití jejího bývalého přítele. Silese Yatese, asi ji hodně naštval. Jakože když se najmeš teda jako vraha na svého bývalého. No, asi něco proved. S provedením činu i vylákáním oběti mu pak pomáhali John Powell a John Owens. 12. února 75 Silese Yatese vylákala z domu Diane Neelová, která byla součástí té skupiny, s tím, že má problémy s autem. Mm-hmm. Gaskins potom unesl a zavraždil Yatese a všichni tři, ty kumpáni, mu ho pomáhali pohřbít. Ale Diane Neelová, ta vylákávačka, a její přítel se rozhodli si trošku přivydělat a začali Gaskince vydírat. Že když jim nedá $5,000, tak ho napráskaj. Je. Yeah. No a jak by řekl klasik, nedráždí hada bosou nohou, takže co se nestalo? Gaskins jim řekl, tak jo, pojďme se sejít, já vám dám prachy a už je nikdo neviděl. Gaskinsovu stopu začala policie větřit, když zmizela 13-letá Kim Gelkinsová. Ta totiž vyprávěla ještě než zmizela, že jí Gaskins pořád jako zve někam na procházky do města a že jí slibuje dovolenou. Ve 13, chápete, jo? A místo toho ji teda mučil a znásilnil. A nakonec Gaskince udal a tím potvrdil to podezření jeho bývalý komplic Walter Neely, který mu pomáhal zbavovat se těl. K 8 těm tělům přivedl policii a Gaskins byl 26. dubna 76 zatčen. Policii tvrdil, že zabil 90 lidí, ale jména si nepamatuje, takže že někteří byli jenom jako náhodní stopaři, u kterých jako neznal jméno. Protože některý těla se nepodařilo najít, tak policie usoudila, že prostě jenom kecá, že se jako vychloubá. Nakonec byl odsouzený za těch 8 vražd, protože se našlo těch 8 těl. 24. května 1976 byl shledán vinným z vražd prvního stupně a odsouzen k trestu smrti. A během čekání na vykonání trestu smrti byl ale v listopadu 76 v Jižní Karolíně zrušen trest smrti. My v jednom z dalších dílů budeme mít opět takovýhle případ, kdy Jižní Karolína někdo čeká na trest smrti a opět, bum, je zrušený. Bylo tak rozhodnuto, že za mřížima stráví zbytek svého života. A to i přesto, že trest smrti byl v roce 78 obnoven v té Jižní Karolíně. Aha. Ve vězení přijal svoji poslední práci. Najal si ho, pozor, najal si ho přeživší, syn postaršího páru, který byl Gaskins... Já tady mám chybu. Najal si ho přeživší syn postaršího páru, který zabil, nebo který jako ho že ten, zabil. Že ten trpaslík zabil dva? Ne. Zpátky na stromy. Gaskins byl spoluvězeň Rudolfa Tainera. Aha. A Rudolf Tainer zabil postarší manželský pár. A za to seděl. Ano. A to zjistil syn toho postaršího páru a najal si Gaskince, aby zabil Rudolfa Tainera a pomstil jeho rodiče. Chápeme. Jo? Chápeme. Tak. A problémem by se mohla zdát samotka, do který byl Rudolf Tainer umístěn, ale Gaskince nezastavila ani ta samotka. Několikrát se Tainera pokusil otrávit. Jenomže ten měl evidentně tuhej kořínek, takže o to otrávené jídlo pokaždý vyzvracel. Takže Gaskins musel přitvrdit. Nám se tam vybíjí baterka, tak my to jenom dáme nabít. Tak. Můžem? Jo. Takže vyzvracel to. A Gaskins musel přitvrdit. Z hovoru, který pak kontrolovala policie, když Gaskins volal jako ven z toho vězení, tak vyplynulo, že si tam našel komplice a objednal si jako na propašování do toho vězení elektrickou čepičku a dynamit. A když si pak postupem času získal tu Tainerovu důvěru, tak mu nadoval taký malý rádio, díky kterému spolu měli jako komunikovat jako z cely do cely. Že jako
taková vysílačka. No, ale to rádio bylo plný výbušniny. Yeah. A milej Tyner skončil na kusy. Stírali nám ho ze stěn. A Giskins už se teda trestu smrti nevyhnul. Elektrickému křeslu se pokusil vyhnout naposledy tím, že si podřezal žíly. Dozorci si ho ale všimli včas a skončil na operačním sále. Aby ho mohli dopravit na elektrický křeslo, tak bylo zapotřebí 20 stehů. Je zvláštní, že ho jako nenechali, aby prostě bylo učiněno zadost té spravedlnosti, tak ho prostě sešili a za pár dní na to, nebo ono to snad bylo i pár hodin, no. Tak ho na to popravu prostě odvedli. Ale s tím souhlasím, protože ne, aby si vzal život sám, hezký trpí zmetek. 6. září 91 byl ve věku 58 let Donald P.V. Giskins popraven, nicméně v policii samozřejmě logicky bude stále hledat ta myšlenka, jakože někde jsou nějaký těla, které jsou v nějakých bažinách a už je nikdo nenajde. Giskinsova dcera Shirley, hledala se mi příbuzný, žije v ústraní, ale nijak nepopírá, že je teda dcerou slavného zabijáka. Ona ve svých 25 letech svědčila proti tomu otci, aby ho dostala za mříže a sama teda věří, řekla to nějakým novinám, že otec nelhal a zabil víc obětí, než teda policie našla. A já jsem si o ní hledala nějaký informace, moc se to jako nedá, tak asi nebudete chtít žít úplně jako veřejný život, ale žije v tak v malém městečku PD, což je vtipný, že tátovi se říkalo PV a tohle je městečko, nebo to je jako část v Jižní Kalifornii, jmenuje se PD, což prostě. A stala se pěstounkou profesionální. Jo. A našla jsem někde, že nějaký komunitní stránky jako, a u těch lidech tam bylo, že jako, to byly nějaký stránky na podporu jako lokálního biznesu a bylo tam o ní jako taková jako notická poznámečka, jakože představovali ty lidi z té komunity a bylo tam o ní právě napsáno, že vychovala až stovku dětí. Brdě, jako takže pistounka. Úplně opak ptáty. A pak jsem si ještě zkoušela dát to PV do Google. No. Když budete chtít hledat tu osobu, jo, a dáte si PV, tak bacha na to, možná budete překvapený, já teda taky byla, protože PV, přesně tak, jak se to píše, jak jsem to říkala, si jako svoje umělecké jméno vybral komik Paul Rubens. A původně se jednalo jenom o divadelní postavu, kterou nazvali PV Herman. A nakonec si využila pro svůj speciál i stanice HBO. A on natočil ten komik jako PV filmy. Ale. Takže jsou filmy PV's Playhouse, The Movie, Big Top PV a PV's Big Holiday. A ten poslední, tuším, že to Big Holiday dokonce je i na Netflixu. Jo. A není to až tak starý. A jediný, co tak těžko říct, nenašla jsem. Nikdy, jestli si byl jistý, podle mě ta přezdívka tak jako je lidová. Jo, že není si asi ani vědom. Pak že mu to třeba někdo řekl, když už byl slavnější, ale to už si nezmění to jméno. Ale jako, jestli věděl, čí jméno si jako na sebe bere. To je fakt, no. A když byste chtěli si trošku procvičit angličtinu, tak o Giskinsově knížka. Jmenuje se PV Giskins, America's Number One Serial Killer. Takže sériový vrah číslo jedna. Ještě počteníčko k tomu. Tak to jen tak, jako abyste to měli v kompletečku. Já vždycky si říkám, vím si, kolik my jsme už tady rozebrali jako příběhu a nemáme to jako v nějakým velkým časovém horizontu. Tady se bavíme většinou, je to od těch 70. let a vejš. A to jsou tak brutální jako věci. No, ale jako že ne jako zabitý jeden člověk, no, ale prostě rovnou si my tady prostě přehazujeme mrtvoly vidlema. To je brutální, chápeš? Jako kde to žijem. No, naštěstí ne v Americe, evidentně no. Teda. Takže PV Giskins. PV. A Barunka pro vás má, pro nás, protože já taky si nenechávám říkat dopředu nic, abych byla překvapená. Já mám pro vás celkem nový případ, je to případ Grace Millane. A vy jste si o to psali. Ano, hrozně moc jste si o to psali. Tak jdeme na to. Tak se těším. Takže, ty máš teda příběh a ty jsi říkala něco o seznamce. Jo. Bude tam seznamka. Já to nechci říct teda hnedka všechno na začátku. Byl to teda, je to případ, o který jste si hodně psali a stal se v roce 2018. A podle všeho my jsme to s Luckou právě řešili, že se objevily i jako nějaký různý videa na TikToku. A vlastně tím pádem se to dostalo víc a jako do podvědomí k mladým lidem. Já jsem třeba o tom vůbec nevěděla. A vy jste nám právě posílali i ty videa z toho TikToku. Ano, a já jsem k tomu ze začátku byla jako trošku skeptická, protože jsem si říkala, ty brďo, to je zase někde na sociálních sítích, že to bude nějaký blud, prosím vás, není. Pak se to stalo a je to celkem drsný příběh. Budu mluvit o vraždě mladé studentky
Řeč bude o mladinké 21-leté Grace Millane. Pocházela z Velké Británie, konkrétně z Essexu. A potom, co ukončila školu, tam si dodělala bakaláře, studovala na Lincoln University, tak se rozhodla jako většina mladých procestovat svět. Já teda, mě se vždycky hrozně líbí v tom zahraničí, jak ty děcka dodělají tu školu a jedou prostě na rok cestovat po světě. Jako a my neděláme školu a nic. A jako jedeme sbírat jahody tady Češi někam do zahraničí. No a Grace právě se rozhodla, že bude rok cestovat po světě. Strávila 4 týdny v Peru a pak se přesunula na Nový Zéland. A tam konkrétně jela do Aucklandu a přiletěla tam 20. listopadu 2018. Její rodina, protože s ní po nějaké době ztratila kontakt, nereagovala na zprávy, nebrala telefony, prostě nic, tak začali mít strach a ještě k tomu měla mít 2. prosince narozeniny, takže měla mít 22. narozeniny. A když máš narozky, tak to nějak jako prožíváš a vůbec té rodině nedala o sobě vědět. A co jsem tak jako vyzjišťovala, tak s tou rodinou měli strašně blízký vztah. Měla i jako sourozence, měla bráchu. Mu tuším, že ty bratry měla 2, ale to nechci jaka kecat, někde tam byly uváděny 2, ale 100% jednoho staršího nebo stejně starého měla. A měli hrozně dobrý vztahy v té rodině. Jako mamka, taťka, všechno prostě fungovalo a ona posílala z těch cest té rodině fotky, kde zrovna je, pořád si volali, pořád si psali, takže fakt tam bylo něco divného pro tu rodinu, že ta Grace najednou tak neodpovídá. Oni kontaktovali ten hotel, kde měla být a zjistili, že tam nikdo není v tom hotelu. V ten moment okamžitě zaurgovali novozélandskou policii, která zahájila pátrání a do toho města dokonce přiletěl ten její táta, aby tam uspořádal tiskovou konferenci, aby vlastně promluvil k té veřejnosti, aby pomohli s tím vyšetřováním, taky jako tam, nechci říkat jako prosil, ale případně kdyby byla jako unesená, tak že jo, požádáš toho únosce, aby tu holku vrátila podobně. Podle svědků, když policie to začala vyšetřovat, tak ze záznamu z kamer, tak Grace byla naposledy viděna v sobotu 1. prosince 2018 v hotelu City Life v 21:41. Co je důležitá informace, tak Grace nebyla sama, byla ve společnosti mladého muže a tím byl jistý Jesse Kempson. A můžu mít jenom doplňující dotaz, a to byl hotel, kde ona měla bydlet. Ne, ten City Life, to byl hotel, kde byl ten, kde bydlel ten chlapík. Dobroš. Podle těch záznamů, teda z těch bezpečnostních kamer, který pak teda dokonce i policie zveřejnila, tak Grace zachytili na několika místech centru města v tom Aucklandu, vždycky ve společnosti z toho Jesseho, byli v nějaké mexické restauraci, v nějakém baru a už na těch kamerách tam je třeba, že se líbali, takže nějaký jako randíčko. O pár dní později to vyšetřování skončilo asi nejhůř, jak mohlo, protože 9. prosince našli tělo Grace. Našli to tělo na periferii města v parku, v křoví u cesty a podle té pitvy tak dívka zemřela mezi 1. a 2. prosincem, takže nejspíš zemřela na ty svoje narozeniny a to místo teda na tom místě leželo cca týden, jo. Ti detektivové zveřejnili fotky auta, který měla to být Toyota Corolla a bylo to pronajatý auto a tím autem se to tělo mělo dostat na to místo. A to auto teda jako hledali, zjistili, že to auto si někdo pronajal na 24 hodin a pak ho vrátil v pondělí 3. prosince okolo oběda. Takže i tohle tam sedělo. A kam pak nás zavede i tady tohle auto, no přece k tomu chlapíkovi, se kterým Grace strávila celý večer. Šlo teda o 26-letého Jesseho Kempsona, toho policie okamžitě zatkla a obvinila z vraždy Grace. A co se teda prosím vás stalo, jo? Já jsem teda s toho měla trošku husí kůži. Ta Grace se přes oblíbenou aplikaci Tinder seznámila s 26-letým Jesseem. Já co jsem tak pochopila, tak ona na tu cestu asi vyjela sama a v různých těch státech, že jak ty mladí jezdí, tak potkáváš různý jako svoje vrstevníky a kamarády, takže asi tam podle všeho jako byla sama. A šla teda na rande tady s tím Jesseem, vymetli jako pár barů a společně šli pak večer k němu na ten hotelový pokoj. Byl to hotelový pokoj číslo 308, kdybyste chtěli. Třeba to mi řekněte, že jede holka. Hele, jako já jsem sama do zahraničí. Já jsem prostě si už jenom říkala, jako mě by rodiče v 21 letech jako nepustili samotnou do Peru a na Nové Zéland. No ano, a ještě takovýhle jako země, kdyby já nevím,
pro nás Čechy, třeba kdyby letěla na víkend třeba do Londýna. Ano. Víš, jakože ještě a do to Barcelony. Je, no a je to nějaký jako město relativně jako doletově kousek. A, ale z Británie letět na Nový Zéland sama jako. A na měsíc, víš, jakože. Já tenkrát pamatuju, když jsem letěla sama na Bali a moji rodiče byli úplně jako, ti byli chudáčci, tak vystresovaní. A to na mě tam někdo ano, čekal to na tom říct, Bali. Že tam na tebe to někdo tam čekal, na mě někdo čekal, ale jenom ten let, že jsem někde v Kataru byla 6 hodin sama na letišti, oni byli jako úplně šílení naši. A to mě bylo 22. No. To jsem byla jak ta Grace, no. A nejela bych takhle sama, teda upřímně. Takže spolu byli, přišli na ten hotel, který byl v centru města. A teď prosím vás, ta věc ohledně těch videí, které kolují na tom TikToku a který jste nám i posílali, tam je hrozně děsivý to, že jsou tam záznamy z kamer vlastně z výtahu a taky vlastně ústupní haly v tom hotelu. Můžete si to najít, je to všude, když zadáte jméno, tak vám to tam vyjede, jakože to tam i někdo jako nějaký zahraniční youtuber třeba popisuje. Šlo o to, že oni přišli do toho výtahu, tam jedou spolu do třetího patra, tuším, vystoupí. A to je naposledy, co tu Grace někdo vidí. Potom se po nějakém čase ten Jesse vrací zpátky do toho výtahu, odjede pryč, přiveze si takový to vozítko na ty kufry. Nekecej. Přiveze si vozítko na kufry tím výtahem, vrátí se zpátky do toho pokoje a z hotelu odváží dva kufry. A nevezl si tam oblečení, prosím vás, jo? Mhm. Podle výpovědi, kterou teda ten Jesse podal, tak spolu měli mít sex a praktikovali u toho BDSM. A zvrhlo se to prý jako v hodně drsný sex, při který tu Grace začal škrtit. A jak on teda sám tvrdí, tak to přehnal a tu Grace během hátek nechtěně uškrtil. A když se teda všiml toho, že je mrtvá, tak samozřejmě ten hotel, když si tam zaplatíš nějaký filmy, třeba jako porno, tak to pak platíš, že jo, většinou. A ten hotel to ví, na co se skoukal. Tak podle všeho, on když ji zabil, tak omylem, když ji zabil, tak místo toho, aby pak zavolal sanitku, nebo to nějakým způsobem řešil, tak si pustil prostě péčko, podíval se na porno a pak se u soudu ještě dokázalo to, že on si ji nafotil, když byla mrtvá. On zvěnil ve svém foťáku, ve svém telefonu fotky té mrtvé Grace. Takže tady si myslím, že se o náhodičce asi jako vůbec bavit jako nebudeme. Jak jsem tady říkala, že jsi to nafotil a teď prosím vás, co s tím tělem? Já když jsem četla různý články, tak tam že ho všude psali, že to tělo naložil do těch kufrů a odvezl pryč. Ty kufry byly celkem malý. Jakože byly celkem malý a Grace neměla 150 cm. No mě zarazilo, jak jsi řekla dva kufry. A úplně jsem si říkala ne. A podle teda všeho taky měl rozřezat. Já jsem to našla jenom ve dvou článcích zahraničních, kde to psali, kde se to jako neuvádí. Všude je prostě kulantně napsaný, že ji prostě narval do kufru. A já říkám, ty brďo, ale fakt ten kufr je takový jeden cestovní kufr, když jedeš na 4 dny jako na nějaký eurovíkend. No ne, tak kdyby to byl klasický třeba větší kufr. Tak to nenarveš. Tak pochybuju, já mám třeba 175-6 cm. No. Hele, můj bratr, který mu je 10, tak ten toho někdy rvu do kufru, protože je si jako haha sranda. A v 10letý dítě se do toho kufru jako vleze a do velkýho ho musím nacpat, jo. Takže podle všeho to tělo musel rozřezat, aby to tělo do toho kufru poskládal. A odvezl to vlastně do toho parku, kde ten kufr pak pohodil. Co se týče u toho soudu, tak tvrdil, že spanikařil, že si neuvědomoval, co dělá a obhájce u soudu tvrdil, že ta Grace sama chtěla, aby ji škrtil a dusil, takže on v podstatě za nic nemůže. A do karet mu teda nehrála spíš ani výpověď jedné nejmenované svědkyně, která prosím vás vypověděla, že se s tím Jessem v roce 2018 seznámila taky přes Tinder. A měli rande a seděli někde asi v nějaké kavárně a on jí řekl, že celý den má na sobě ten oblek, že celý den pracoval a už mu to je jako nepříjemný, takže by se šel převlíct. A on byl ubytovaný zase na tom hotelu, v tom City Life, jak tam vlastně později zabil tu Grace. On jí tak nalákal do toho svého pokoje a chtěl po ní sex. Jenže ta slečna jako odmítala, ale bylo to z toho důvodu, že jako měla svoje dny a možná by se s ním jako i vyspala, ale takhle, jako, že to nešlo, tak přistoupila jako na sex orální. No a teď to přijde. On jí přitom, jak ona sama jako řekla, prý doslova jako zasedl celou svou vahou. A já tady mám přímo, co ona řekla u soudu, takže jak budu citovat. Chytil mě za ruce, abych se nemohla hýbat. Začala jsem kopat, abych mu naznačila, že nemohu dýchat. Prostě na mě sedl a vůbec se nehýbal.
Trvalo to asi 30 nebo 40 sekund, ale naštěstí jsem koutkem úst dokázala trošku dýchat. Rozhodla jsem se, že budu předstírat, že jsem omdlela, aby si uvědomil, že něco není v pořádku. I když jsem se už nehýbala, on na mě stále seděl. Myslela jsem na rodinu a přátelé a nechtěla jsem věřit tomu, že takhle umřu. Po nějaké době ze mě slezl a ona se nadechla. Jo? Když odcházela z toho pokoje, tak jí prý ještě citově vydíral, že je vážně nemocný, že jako nemůže odejít, ať jako zůstane. Vtip je prostě v tom, že ta holka předstírala teda jako, že je omdlitá, ale ten chlap s tím prostě nic nedělal. Víš, jako že to potvrzuje to, že nejednal, že to nebyla nehoda s tou Grace, tohle s tím jako chci říct. No ovšem, ona potom, co teda utekla z toho hotelového pokoje, tak se s ní snažil ještě skontaktovat, psal jí a chtěl se s ní sejít na rande, ale ona vždycky nějak takticky z toho jako vyklouzla, že nemá čas nebo něco podobně. Tak to si ji nedivíme, ale. No a co je teda šílený, tak jí psal v den, kdy šel na schůzku s Grace. Psal jí asi jako 15 minut před tím, než kontaktoval tu Grace. Jakože myslí, že to zkusil a když to prostě nevyšlo, tak napsal tý Grace. No. Co se týče toho trestu, tak na Novém Zélandu tak bývá trest za vraždu většinou doživotí. A novozélandský soud tak označil tady tu vraždu jako brutální. A ten vrah Jesse tak dostal za vraždu Grace 17 let ve vězení s možností na podmínečné propouštění. A Jesse Kempson podal odvolání, které se dostal k soudu v listopadu 2020. Aha. Takže teď se to ještě řeší, jestli ten soud mu jako vyjde vstříc nebo ne. Co je teda hrozný, tak ten tatínek té Grace, jmenoval se David, tak ten zemřel v listopadu 2020, 61 let, prý mu potom, co se ta Grace ztratila, tak začal mít zdravotní problémy a dokonce mu lékaři diagnostikovali rakovinu a právě v polovině roku 2020 tak zemřel. Já jsem si ze zajímavosti zadala na Instagram jméno té Grace a celkem mě polila horkost, protože její Instagramový profil tam pořád je, se všema fotkama. Má tam třeba výběr, jak je výběr na Instastory, že si to jako uložíte, tak tam mám právě z těch cest. Jak je na Heathrow, jako v Anglii, jak odlítá do toho světa, má tam Instastoryčka z toho Peru, pak jak přelítla do Oaklandu a poslední ty Instastory jsou s nějakýma právě kamarádama, že jsou na nějakým klifu tam na Novém Zélandě, tak se fotili a je to prostě jako hrozně děsivý. Je to strašně děsivý ten Instagram. A její bratr tak právě jako často byl aktivní na těch sociálních sítích s tím, že když se třeba ta Grace hledala, tak tam je taky jeho profil, že jo, Instagramu, protože ona je označená na fotkách toho bratra, tak je tam spoustu fotek, kdy on jako byl jako smutný a prosil, ať se vrátí jako zpátky domů a pořád tam třeba dává, když je výročí smrti té holčiny, tak furt, že na tu sestru myslí a přidává tam pořád nějaký jako příspěvky, ale je to takový strašidelný, když si jako prostě v sociální sítě mrtvých jsou prostě děsivý, teda mě to děsí. A když si prostě představíš, tak tady netušila, že za 3 dny bude třeba jako mrtvá. To je prostě psychárna. No, hele, Facebook vím, že dělá třeba to, že si můžete, nevím, jestli jsme to tady už řešili nebo ne, že si můžeš stanovit osobu zástupnou, která když zemřeš, mm-hmm. tak může jako nahlásit, že jsi zemřela a že ti smažou ten profil. Aha. Já to třeba mám nastavený. Je. Tu osobu si ty. Budu tě kontaktovat. Jako vážně. Ne, ale nastavit se to dá. Nastavit se to dá. Řešili jsme to v souvislosti s nějakýma, ale to snad ani nedošlo k nějakému jako úmrtí v našem okolí, ale že nějak aktualizovali právě pro takovýhle případ, jako že to můžete nahlásit. No, no ovšem, ještě tou Grace úplně nekončíme, protože mě zaujalo vlastně za jakých okolností ta holčina umřela, tak tu mám ještě jeden kratší příběh zavražděné 26-leté Natalie Connollyové, která se našla na zemi ve vlastní krvi před vlastním domem v Anglii. A hlavním podezřelým jsem stal její přítel, milionář, to milionář, Oscar milionář. A prosím vás, on u soudu tvrdil, že jeho přítelkyně utrpěla tady ty vážné zranění v důsledku sexuálních hrátek. Prostě holka leží v krvi před domem, ale můžou za to sexuální hrátky. On až ráno zavolal sanitku. Doktoři zjistili, že v sobě Natalie měla vysokou hladinu alkoholu v krvi a utrpěla 40 vážných zranění, včetně vnitřních zranění.
A aby toho nebylo málo, tak měla poraněný oční důlek a mnohočetný poranění na tváři. A nemohla vypadnout třeba z okna? Víš, že máš vnitřní zranění, že to je jako když spadneš. Ona prý fakt jako podle všeho ležela přímo před tím domem, jakože tohle to tam bylo vyloučený. Ale pozor, ano. Pozor, ten chlapík si furt stál za tím, že to prostě bylo během jako BDSM, jakože si užívali. A nakonec byl odsouzen jenom ke 3 letům a 8 měsícům vězení. A v Británii, to se taky stalo v Británii, tady tohle, tak od roku 1972, tak je hrozně zajímavý, že tam došlo k 60 vraždám, kdy se vlastně muži oháněli tím, že se to stalo během BDSM hrátek. Dobře, když to vezmeme v potaz, že se to stane, tak třeba herec, který stvárnil Kill Billa, mm-hmm. tak ho našli mrtvýho ve skříni, tuším, že to bylo, že byl oběšený a že zjistili, že právě si užíval, ale sám, jo. A rád se u toho prostě škrtil a už to jako nevychytal. Mm-hmm. Tak dejme tomu, že to třeba přeženou, ale proč jim potom nepomůžou? No já si jak... právě, jako, i když jsou v posteli nějaký takový choutky, tak si myslím, že jako ti dva spolu přece jako komunikují. A nebo, si jako ne, nebo si nevšimnou, jako že třeba ta holka je mrtvá, nebo že a většinou je jako doma, těch, nebo... A jako, já si myslím, že jako hlavně každý chlap, když spíš se svojí partnerkou, tak asi jako poznáš, když už je to jako moc. A já mám tady pak jedno, jak se... mám tady pak jedno takovou speciální věcičku. Jde si nějaký heslo jednoduchý, třeba pumprnickel. Pumprnickel. No. By se vám to dobře říkalo. Ne, prostě si myslím, že tady tohle z toho, hele, přesně, kdyby ji předusil, ona upadla, tak okamžitě ale volám policajta, kdybych svýho no, partnera. No jasně, může se stát prostě, tak dobře, tak to třeba neodhadnete, nebo no. Holčina prostě najednou vomdlí, ale taky přece pomůžete. Normální člověk přece se jí snaží oživit, ano. Zavolá sanitku, chová se jako člověk, který to nečeká. A ne, že si jak Jessy sedneš, pustíš si péčko, ještě si holku nafotíš mrtvou. Já jsem pak teda ještě viděla u soudu fotky a videa byly, když vlastně soudili. A to bylo jako hrozný, ti rodiče byli úplně po té Grace, ty brďo, hrozný. No ovšem, v té Británii teda došlo od 72. tak k 60. vraždám, kdy se ti muži ohanili tím, že to bylo v té posteli. A i tady na ten popud tak vznikla kampaň, ta v kampaň se v překladu jmenuje S tím nemůžeme souhlasit. Mají i jako webové stránky. A ona vlastně veřejnosti tady to hnutí, nebo jak to mám nazvat, tak ukázali vlastně... veřejnosti celkem děsivý statistiky, které ukazují, že v 45% tvrzení, že žena zemřela při sexuálních hrátkách, tak vedlo k mírnějšímu trestu. Víš? A dokonce se třeba to jako ani vražda nevyšetřovala. A některé média dokonce tady tohle to začaly nazývat, že to nazývali jako obhajobu ve stylu 50 odstínů šedi. A já mám ty Brity zafixovaný jako takový jako struktury zkostnatělý a podívej se na ně. No. Nejsou. A já jsem pro vás, já jsem včera početla. Já to radši, ať řeknu autora i knihu, aby tady nebyly nějaký, ne to prosím vás. Protože jsem se sama jako dívala BDSM, jako vím, co to je zhruba, ne zhruba, vím to, ale chtěla jsem to jako znát trošku jako do detailu, teda co je tam možný a co ne. A narazila jsem na e-knihu, která se jmenuje Jak začít s BDSM a první kroky pro dominy a otroky. Ne. Typy od zkušeného sadisty Míly Bačera. Bugthera, nevím, jak bych to přečetla. No tak to je nejvíc. Chci to radši říct, aby... Jasně, tady. Jasně, kdyby nás Míla poslouchal, tak... Já to pročítala, Mílo. Pán evidentně jako o tom ví spoustu. Bylo tam vtipný, že tam bylo třeba napsaný, kdo čte tuhle knihu, tak všechno samozřejmě ví a no nevím, tak jsem se něco dozvěděla. Ale jde jako třeba o to, že jsem nevěděla, že to BDSM, třeba BD, tak je zkrátka dvou slov a tak jako podobně se to, že to má nějaký význam. A je tam hlavně jedno pravidlo, četla jsem si pravidla při BDSM, a to je safe, bezpečí. A já teda přečtu z té knihy. Vše, co provádíte v rámci BDSM hrátek, by mělo být prováděno bezpečně. Tím myslím jak bezpečnost práce, tedy prevenci ublížení na zdraví a pohlavních nemocí, tak i duševní integritu. Ublížit někomu psychicky je velmi snadné a následky mohou být neodstranitelné. Tak i bezpečnost společenskou. Fotografie pořízené v průběhu hrátek, které mohou uniknout na internet a mohou to člověku pěkně zavařit. Takže ano, svazujme se, domluvme se a jde tam i o tu psychickou stránku a jde tam i o tu fyzickou stránku. Takže tady pánové, tady ti dva, co jsem zmínila, toho Jessyho a toho milionáře, tak si asi nečetli, jak začít s BDSM od pana Míly. Ha ha ha.
Jak začít s BDSM od pana Míly je podle mě povinnou četbou nově. Teď spousty lidí, kteří nás poslouchají. Ale jako musím říct, že pan Míla má jako ten ví, jakože ten ví, tam Míla je normé, tam je stránek. Normálně to si přečíst. Jako jestli s tím chcete začít, já si doporučuji přečíst tady tohle, protože se tam toho spoustu naučíte. Mílavý. Mílavý. Dejte si to heslo, mně se líbí ten pumpernickel. Já tam mám z nějaké 2,5 chlapa, nebo já nevím, proč mi to... Pumpernickel. Ne, prostě, a chlapi, prostě vnímejte, jako když baba upadne, tak... Ale ne, řekněte mi, tak u nás se tohleto evidentně neděje, když žádná takováhle, tak u nás máme jiný skupiny samozřejmě, že u nás k tomuhle evidentně nedochází. Jakože... A nebo máme ty chlapy, kteří se k tomu umějí jako postavit čelem a ty ženský třeba pomůžou. A nebo čtou právě Mílu a ví jak na to všichni, takže tady neumírá ano, lidi. Možná jsme nepřišli s novinkou, ale možná, že vy víte a Mílu čtete. Tak pokud víte, tak gratulujeme. Buďte na sebe opatrní. Smazujte se bezpečně. Ano. Ať pak můžete zase na svobodu a neskončíte u nás. Tak. A nechte své partnerky to dýchat. To by bylo nepříjemný, totiž by se skončilo. To by bylo nepříjemný. Jsem chtěla říct, prosím vás, buďte opatrní přes ty Tindry. Já vím, že jste teďka všichni zavření doma a chcete se seznamovat a já to naprosto chápu, ale buďte opatrní s tím, kam chodíte a když půjdete na rande s nějakým chlapem přes Tinder, tak běžte na veřejné místo a řekněte kamarádce, že s ním jdete a kam jdete, prosím. Dokonce někdo navrhoval na Instagramu, že by jsme mohli mít skupinu, kde se budeme jako sdílet tu polohu. Víš všichni, jakože když někdo někam půjde, jako zločinožroutě, a já jsem si říkala, tak vzhledem k tomu, kolik nás tady je, by to byla poměrně velká skupina, ale není to od věci možná. Že byste si zapli sdílení třeba polohy, všichni máme chytrý telefony a říct někomu aspoň kam jdete. Ne, je to hrozně důležité. Hele, já z dob mýho randění jsem vždycky kamarádce řekla, jdu tam a tam. Tam a tam. No, nebo se hoďte na začátku aspoň procházet, stejně teď hotely jsou zavřený, ne? No, tak on si tě může zjít domů, že jo? No tak se hoďte procházet. Prostě se procházejte a buďte opatrní na sebe. Ano. I muži, buďte opatrní. To je pravda. Teď vás hodně zbyde. Tak jo. Mějte se krásně. Zůstaňte na svobodě, zůstaňte naživu. Na videíčku dejte odběr a like, pokud se vám tenhle ten díl líbil. A jestli chcete dát dislike, tak ať ti to ani nenapadne. Ať ti to ani nenapadne, jdi na jiný video radši. Mějte se. Ahoj.